Čau, máme pro vás takovou malou novinku. Rozhodli jsme se po těch 2 letech, co to už táhneme s Danem, že vám nabídneme možnost nás podpořit na Patreonu, že na stránkách www.patreon.com/napotítku. Protože jsme si přeci jenom říkali, že třeba pokud se vám to naše videa líbí a máte chuť nás podpořit, že byste nám mohli přispět aspoň na takové ty provozní náklady, jako jsou je provoz webových stránek a nákup alkoholu a tak podobně. Dali jsme s Danem dohromady nějaké možnosti, jak se vám můžeme odvděčit za to, kdybyste se rozhodli stát našimi patrony. Takže a ještě než začnu tohle vyjmenovávat, tak jenom řeknu, že pokud nás nechcete podpořit, je to v pohodě a zároveň pro vás se tím de facto nic nezmění. Nemusíte se bát, že vám bude unikat nějaký obsah, který tvoříme. Nicméně vyjmenuju vám aspoň vlastně ceník toho těch sponzorských darů, které nám můžete poslat a co za ně dostanete. Takže kdybyste se rozhodli přispět $2 za měsíc, což je nějakých, že 40-50 korun, tak budete mít přístup k podcastům, které budeme dávat na Patreon. To budou nějaké delší podcasty, 1-2 do měsíce, vždycky budou delší, půl hodinky. Budu se tam podrobněji věnovat nějakým především hádám literárním epochám, romantismu, klasicismu a tak podobně. Cokoliv. A opět s nějakým časovým odstupem to potom hodíme i na YouTube. Tohle platí teďka o všem, co budu říkat. Za $5 na měsíc, tedy 100 až 120 korun, nevím, jaký je kurz, tak samozřejmě podcast. A zároveň, tohle by vás asi především mělo zajímat, pokud jste zoufalí maturanti, budete mít přednost ve výběru tématu. Protože teďka u každého videa je asi 20 žádostí o tom, které video má být příště. A já už kolikrát nevím, co vzít první. Takže pokud se rozhodnete nás podpořit, budete mít právo jednou za měsíc vybrat video, které bude příště. Ale opět to video půjde normálně na YouTube. No, takže pokud nás podpořit nechcete, o nic nepřijdete. Akorát nebudu brát takový ohled na vaše žádosti v komentářích. Když byste se chtěli rozšoupnout, tak si můžete za $10 koupit podcast a na vlastní přání jenom audio rozbor nějakého jednoho díla. Krátký rozbor, 5 minut. Vezmu to ve stručnosti, ale pokusím se vám pokrýt všechno, co byste o té knížce měli vědět k maturitě. A za $20 něco komplexnějšího, třeba 20-minutový rozbor nějakého díla nebo cokoliv byste chtěli, o čem bych měl mluvit. A pozor, jeden velký disclaimer, nevím, jak se řekne česky. Pořád ještě, tato videa vám nenahradí četbu. Já jsem učitel a profesní čest jako a nějaká etika. Já prostě nebudu dělat nějakou práci za vás. Ani když mi za to zaplatíte. Na tohle existují stránky, kde si můžete koupit, že za vás někdo napíše diplomku nebo že vám někdo napíše referát, ale tohle já prostě dělat nebudu. Takže stejně nebudu říkat děj a stejně budu jenom uvádět nějaké interpretace nebo zajímavosti, které byste o tom mohli vědět. Opatrně. A jen u téhle poslední kategorie, tam už to bude exkluzivní, to už pošleme jenom vám, protože přece jenom připravit 20-minutové video pro mě je docela nějaký záběr a stojí to nějaký čas a pokud se třeba těch patronů najde víc, tak mě to bude hodně ukrajovat z mých odpoledních siest, takže tahle videa už by byla jenom pro vás. No. A pokud ji někdy dáme na YouTube, tak třeba až s ročním odstupem. Dobře, tak. Takže to je myslím všechno, jak říkám, nikdo vás nenutí a samozřejmě my budeme pokračovat, i když nás nikdo nepodpoří, jenom jsme si říkali, že kdyby se třeba cítili potřebu se nám odměnit za to, že jsme vám s něčím pomohli, tak to můžete udělat prostřednictvím právě tohohle Patreonu. Tak, takže pokud se třeba nás rozhodnete podpořit, už teď děkujeme za podporu a uvidíme, jak to bude fungovat.